Pokud chci ovládnout nějakou společnost za mě teda, tak musím vyhrát tu kulturní válku. A pokud si vyhrát kulturní válku, informační, tak, nebo informační, tak musím ovládnout to vzdělávání, to je základ. A to tam máte úplně správně za mě. A já bych dokonce ještě k tomu řekl, že lidé dobře znají dělení té moci na výkonárnou, zákonnou a soudní, takové to klasické dělení, ale nad tím vším, a vy to tady vlastně máte dobře uděláno, je ta ideologická vlastně moc, která je úplně klíčová, která určuje ty věci. Ano. No, takže... Jo, takže tam máme ten vzdělávací systém, média, sociální systém, takový, že influenceři dneska, jo, zábavní průmysl, umělci, baviči a tady a to. No a pak jsou vlastně poddaní, to znamená produktivní obyvatelstvo jako adresát těch politických opatření vytvářených v těch úrovních nad tím. A to jsou všichni ti zaměstnanci, malí a střední podnikatelé, prostě lidé, kteří vytváří nějaké hodnoty, živnostníci, řemeslníci, ostatní a vůbec ostatní tvůrci hodnot, jo, kteří jsou víceméně nějak vlastně tak jak říkám, no, poddaní a musí zkrátka dobře poslouchat, co ty úrovně nad nimi si přejí. Než to, Pavle, okomentujete, já bych ještě zmínil jednu věc takovou, která to možná jako zapadne. Jo. A já ji opakovaně na ní upozorňuji, aby se lidi dávali ty věci do souvislostí, jako do té syntézy, že pak to vypadá celé jinak, že vlastně je velmi klíčové mít takové, řekněme to, mozaikové vnímání, ne to fragmentované, dívat se na to jako na mozaiku. Do souvislosti k tomu je potřeba si dát CBDC, digitální peníze centrálních bank, je potřeba si k tomu dát, já nevím, digitální identitu, je potřeba si k tomu dát pandemickou dohodu WHO, je potřeba si ty věci poskládat a najednou zjistíme, že tady někdo vytváří velmi umně vlastně takový, bych řekl, systém řízení, který se začíná velmi podobat nějakému digitálnímu koncentráku. A řekl bych, že ten COVID-19, nebo jak byste to říkal, ten Pokémon, jak máte Pokémon 19. Pokémon 19. Kvůli algoritmům, jo? Teď se to prej zlepšilo už. Jo, tak OK. Tak vlastně byl takovým velmi dobrým testem, taky podle mě. Jo. Mimochodem, já jsem za to vlastně velmi rád, protože nevím, jak to máte vy, ale u mě to způsobilo to, že to fungovalo jako sociální test velmi dobře, inteligenční test do jisté míry. Viděl jste, jak někteří lidé prostě byť v uvozovkách vzdělaní tomu jako podléhají a nejsou schopni si ty věci poskládat a pochopit, že vlastně tady probíhá něco, co je naprosto nepřirozené. Takže to je jenom taková vsuvka. Ne, určitě, to jste řekl velmi trefně. Jenom krátká poznámka k tomu covidismu, já to říkám, jsem to řekl 100 000krát, tak to jenom zopakuju velmi krátce. Já jsem za něho v podstatě rád, jo? To byla taková probouzecí facka pro spoustu lidí. Tam se myslím, velmi krásně se oddělilo zrno od plev. Ano. Ne úplně tak, jak bychom si třeba přáli, ale do značné míry, a v podstatě i toto je do značné míry historické na Pokémonu 19, protože skutečně se velké množství lidí v desítkách procent, z mého pohledu dneska už můžeme bilancovat, v desítkách procent v různé míře intenzity. Jo? Někdo úplně se mu rozsvítilo, někdo tam jako trošičku jenom světluška mu začala lítat v tom úplně zatemněném mozku. Jo? Každý to měl jinak, jo? Ale díky bohu i za tu světlušku. Jo? Že úplně jako řekli si, pane bože, jako co se tady děje. Jo? Takže to nastartovalo určité kritické procesy obecně. Jo? Ne, jako upřímně řečeno, kdo do roku 2020 věděl, kdo je Klaus Schwab? Jako... Jo, pokud jste se nepohyboval ve vysoké politice, nebo nebyl politolog, nebo vysoký biznismen, nebo něco, abyste sledoval koho to zajímá, jako to mezi náma, já jsem o tom jméno taky předtím neslyšel, jo, se přiznám. Jako ale když jste zmínil tohle... A dneska, a mimochodem, jo, a potom 21, 22, jak on, že ten blázen, jak vydal ten COVID-19, jak se to jmenovalo, no, Great Reset, jo, Great Reset, tak najednou to prostě, to se vešel do hospody, pokud byla teda zrovna otevřená, nebo jo, se někdo trouf, ne, to už bylo po těch lockdownech, a šel jste do hospody a slyšel jste, Šváb toto, ten Great Reset, ty vole, nás co resetovat, jo, a slyšel jste to od lidí, po který byste tato témata vůbec nečekal, pro který existoval jenom fotbal a splácení půjček a podobně, jako jo. Takže díky bohu za to. On ten Světový ekonomický fórum byl dlouhou dobu neviditelný, že jo. A najednou se jako objevilo, ale ono bylo pod tím povrchem, najednou se objevilo a podle mě to souvisí s jednou důležitou věcí, že tito lidé dlouhodobě ty věci plánují a připravují a potřebují získat ty správné pozice pro to, aby mohli se jako projevit.
A za mě, nebo to, co jsem já mohl vypozorovat nebo vysledovat, a můžu se samozřejmě mýlit, ale spíš si myslím, že v tomto momentě ne, tak oni si připravovali ten pochod těmi institucemi, ten velký pochod, dosazovali si tam ty své lidi, vytvořili si ty mladé světové lídry, vytvořili si nejenom jako, že dělají vlastně Vevko, že dělá prostě že dělají setkání prostě někde ve Švýcarsku, ale oni dělali stejné setkání v Číně, dělali pak 12 regionálních někde všude po světě, prostě setkání, kde propojovali ten biznis, tu politiku, ty akademické kruhy, takže vlastně vytvořili si pozici pro to, aby ovládli většinu těch klíčových institucí a potom samozřejmě najednou mohli být vidět. Je to tak. Takže nejvyšší čas podívat se na to shrnutí. Musím upozornit, my jsme na tom s kolegou pracovali, ona se to do poslední chvíle jsme to ladili. Není to úplně přesně, jak bych potřeboval, protože máme nějaký omezený prostor a jsou to jenom příklad, takže já to dovysvětlím. Jo? Prosím vás pěkně, z mého pohledu máme tady prostě nějaké generální ředitelství na té špici té pyramidy. Já je zovu majitelé světových peněz, což máme vlevo reprezentaty dnes, BlackRock, samozřejmě tam State Street, Vanguard, jo, ale ten BlackRock, protože tam se na to všechno nevejde, jo, tak ten reprezentuje ty majitele světových peněz ve spojení s bankou pro mezinárodní vypořádání. To jsme tady měli, měli jsme tady Goodsona, že jo, systém toho centrálního bankovnictví, to je jedna banda lidí s naprosto nepředstavitelným kapitálem, mimochodem pro mě třeba Larry Fink, jo, když se o něm, jako málo se o něm mluví, ale Larry Fink má podle mě větší moc než všichni Putinové, Trumpové dohromady, jo, protože to je prostě správce na té viditelné úrovni, jo, prosím vás pěkně, na té viditelné úrovni. Mimochodem, Pavle, vy tady zmiňujete Římský klub, což je pro mě velmi klíčová věc, že Římský klub je jedno z ideologických center toho. Já se k tomu dostanu. Jo? Takže já to rozděluju. To generální ředitelství má 3 odbory, jo, když se podíváte prostě do nějaké velké firmy, tak já to prostě úplně to krásně tomu odpovídá. Takže tam máme finanční oddělení, to je BlackRock, jo, BIS, centrální a komerční banky obecně, pak tam máme politické oddělení, které vytváří a určuje, prostě, co se bude ve světě dít jakoby v politické rovině. To je WEF, že jo, WEF, Římský klub, Rada pro mezinárodní vztahy, CFR, že jo, Chatham House, třeba málo diskutovaný, že jo, britský Bilderbergové a podobně, jo, tam v těchto klubech se určuje, co se bude politicky dít, ale pak tady máme také ideologické oddělení. Já se omlouvám kolegovi, že se tam buď nevlezlo, nebo mě neposlouchal, nevím co, nebo jsem mu to zapomněl říct, sorry Lukine, že ti zase drbu za to, ale tam samozřejmě ještě chybí zednářské kruží, zednáři, jo, symbol zednářství, kde dneska máme koalici vlastně zednáři a abrahamská náboženství, to znamená křesťané, židé, jako, kteří jsou v té hierarchii. To je ideologická nastavba určitě. Ano, já doufám, že jsem slyšel, protože tady zase mluvím takhle mimo, já nevím, jestli režie, jestli jsem, tak jo, víc, pardon, omlouvám se. Já myslím, že vnímavý divák, když se na to podívá, tak podobná schémata mohl někde už zaznamenat a určitě to není nic, co by bylo nějak jako vlastně nepochopitelné nebo nějak jako příliš skryté, že dneska už je to dost jako viditelné, ale dobře to tady popisujete. Myslím, dobrá ta struktura. Tak ono, by se mohli ještě do hloubky, jo, takový ten o tom národu, co se on nesmí skloňovat, ale to radši jindy. Ne, dneska děkuju. Jo, ale takže to ideologické oddělení je koalice vlastně zednářských a abrahamských náboženství. Oni vždycky jako chvilku bojují proti sobě, ale zároveň spolu kooperujou. A ta abrahamská náboženství mají společné jmenovatele, vychází z jednoho hodnotového rámce a jenom si prostě rozparcelovali. Přičemž samozřejmě tam uprostřed naši přátelé z těch kruhů, tak ti mají trošku jakoby výsostnější postavení, ale k tomu snad jindy. Jo? To znamená, to je nějaké ideologické. Pak máme provoz a dohled a to jsou všechny ty organizace, grémia a ostatní subjekty, které vlastně přijímají ta politická zadání z těch nadřazených klubů, vyvíjejí strategii a dohlíží na jejich realizaci. Jo? Tam máme VHO, Světovou banku, Mezinárodní měnový fond a samozřejmě OSN. Jo, to je prostě to, že lidi pak vidíme v té televizi, musíte tohle a klima, ale čili tady se to vymýšlí, jo, ta politika, a tady se nějakým způsobem formuje, deleguje dál a dohlíží. To jsou ty převodníky, abych tam se nebál. Provoz abych tam doplnil Evropskou unii, ale OK, je to jasný. Všechno se nám tam... Je to jasný. Já se omlouvám. Ne, to je v pohodě. Jsou to ty převodníky prostě. Asi si rozumíme všichni. Přesně tak, jo. Ale dobrá kritika, to tam vůbec není kritika, to je jenom jako doplnění, ale
A já myslím, že to je všem patrné. A pak máme tu exekutivu a zase, kategorizace zleva doprava, tam máme státy, to znamená, v té exekutivě jsou národní vlády, orgány státní správy, policie, armáda, justice, které vymáhají, exekuují vlastně ty věci, nebo tu politiku a to chtěné dění, protože oni chtějí, aby se něco dělo a pak to prosazují, že? Tak ty to vlastně přes ty svoje nástroje mocenské to vymáhají ty národní vlády, pak tam máme koncerny, což je další podskupina, to znamená, nejdřív máme národní vlády, pak máme koncerny, že jo, jak Alphabet, Google, Microsoft, Apple, Amazon, to jsou v podstatě monopolisté v těch klíčových oblastech hospodářství, které patří zase majitelům světových peněz. To jsou ti vykonavatelé, případně propagátoři té diktované politické vůle. Mm-hmm. Jo? A vpravo máme propagandu. Tohle má symbolizovat jako vzdělání, tohle má vzdělávací systém, což je do značné míry dneska propaganda, nejenom, zprostředkovává to vzdělání pochopitelně, ale vzdělávací systém se stal, upřímně řečeno, on tak nějak vždycky byl. Jo? Každý systém, který ovládá jako systém vzdělávání, tak se snaží vychovávat ty lidi ve svém smyslu. Ale je potřeba si říct, jak to je. Jo? Takže vzdělávací systém a propaganda. Pokud chci ovládnout nějakou společnost za mě teda, tak musím vyhrát tu kulturní válku. A pokud si vyhrát kulturní válku, informační, tak musím ovládnout to vzdělávání, to je základ. A to tam máte úplně správně za mě. A já bych dokonce ještě k tomu řekl, že lidé dobře znají dělení té moci na výkonárnou, zákonnou a soudní, takové to klasické dělení. A nad tím vším, a vy to tady vlastně máte dobře uděláno, je ta ideologická vlastně moc, která je úplně klíčová, která určuje ty věci. Ano. Takže tam máme ten vzdělávací systém, média, sociální systém, takový influenceři dneska, zábavní průmysl, umělci, baviči a tady a to. No a pak jsou vlastně poddaní, to znamená produktivní obyvatelstvo jako adresát těch politických opatření vytvářených v těch úrovních nad tím. A to jsou všichni ti zaměstnanci, malí a střední podnikatelé, prostě lidé, kteří vytváří nějaké hodnoty, živnostníci, řemeslníci, ostatní tvůrci hodnot, kteří jsou víceméně nějak vlastně tak, jak říkám, poddaní a musí zkrátka dobře poslouchat, co ty úrovně nad nimi si přejí. Tak. A za mě je to asi z toho výkladu všechno. Já myslím si, že to shrnutí je velmi jako trefné. Zní to tak jako trošku beznadějně, by se dalo říci, ale já bych vlastně dneska, než se pustíme do nějakých dotazů tady, prostě zmínil to, co jsme zmiňovali posledně, že vlastně ty věci já vidím velmi jako pozitivně, protože k té katarzi prostě musí nevyhnutelně dojít, aby se ty věci mohly napravit a to, co jsme tady ukazovali a co jsme zmiňovali, je nějaký fakt. A vždycky, abych mohl ty věci měnit, musím znát ty informace, musím znát tu realitu. Takže za mě, možná mě doplníte, klíčový základ je, aby ty věci prostě začaly fungovat jinak, mít informace, vzdělávat se v tom, ověřovat si ty informace, ověřovat si zdroje, vytvářet pozitivní komunity lidí, kteří se vzájemně podporují, komunikují a vytváří prostě ty věci. No a obecně se neupínat k těm negativním věcem, ale vědět, že být prostě pozitivní. No a já bych to možná jenom, jestli mohu, doplnil o to, že takhle, základem správného chování je správné poznání. Jo? To prostě bez toho to nejde. Ano, jo? To je základ. Když něco nevím, tak se podle toho nemůžu chovat. Jo? A když něco vím blbě, tak se chovám blbě. Jo? A k tomu, abych dospěl k tomu správnému poznání, což by mělo být celoživotním vlastně úsilí, tak musím být, a to je opět další nešvar, mimochodem doby posledního třeba 2-3 let, takhle to jako co já osobně sleduju, tak člověk musí být ochoten hlavně přehodnocovat svoje vlastní poznání nabité. Jo? Neustále. Ne, aby to pořád dělal, když tomu není důvod, tak to nebudu dělat, ale aby byl ochoten. Jo? Protože dneska se dostáváme teď jako, že válka na Ukrajině, jo? Prostě pravá, levá, černá, bílá, prostě 2 tábory, který se nenávidí k smrti. Jo? Jeden nenávidí druhýho, jo? Vůbec nikdo nepřipustí žádnou třeba 3. nebo dokonce 4. cestu. Což je velmi zajímavý fenomén. No. Pardon, že do toho skáču. Protože to je přesně to, co jsme zažili za toho covidu, to rozdělení té společnosti, jako, že ty lidi, že vlastně někdo chci-li ovládat, musím ji rozdělit. Je to takový ten princip, ten základ. A mně přijde naprosto absurdní, že tady jsou lidi, kteří jsou schopni se do krve hádat za Ameriku, Rusko, Ukrajinu, někoho prostě. Ale my máme úplně svoje solitární jakoby zájmy.
A není v našem zájmu tohle vůbec jakoby dělat. Jo. A nejlepší je super, v uvozovkách, jo, a nejlepší nebo super je, v uvozovkách obrovských, jo, slouních, jako v uvozovkách je, když jako se s váma dokrmil, že vás chce třeba jako fakt jako někdo fyzicky zlikvidovat, úplně se nenávidí k smrti, někdo, kdo zastává mocnost, například Rusko, kde nikdy nebyl, jako. Nikdy tam, jako to, co mě stalo x, a člověk tam, říkám, byl jsi tam, ne, nebo byl jste tam, ne, nic, a a co, jako jsi tam nikdy, říkám, a počkejte, tyhle, a proč to tak jako zastáváte, nebo jako, obecně, jo, jako, to je přesně obecně ten princip. Já nevím. Toho obrovského rozdělení, až do té záště nenávisti a tak dále, což vyhovuje těm, kteří chtějí ovládat prostě. My spolu se shodneme v lečem, s lečem se neshodneme, máme na to jiný pohledy, ale jsme schopni spolu komunikovat a bavit se o tom. No, to je takže podle mě základ. Určitě jo, ale k tomu krásnému, on se tak hezky poslouchal, co se tady jako říkal, jo, že to jako, jak ten člověk by měl dál pracovat s informacemi, jak se vlastně vymaňovat tady z těchto jako osidel té negativní moci, to je všechno strašně hezký a já to podepisuju, ale ještě taky důležité říct zase, to opět ten nešvar právě těch proudů takzvaných alternativních a vzešlých z toho covidismu, že se vlastně tvoří jakoby nové sekty trochu. Jo? A kdy úplně zaniká ta, znovu opakuji, ochota, absolutně základní věc, být ochoten přehodnocovat vlastní poznání. Jo? A tvoří se sekty, to, co tady lidé kritizovali velmi správně na tom mainstreamu, který se chová sektářsky, jo? Buď jsi prostě demokrat, liberální, nebo jsi prostě zlosin, tak to stejné se děje dneska na druhé straně, ti lidi absolutně nepřipouští jakýkoliv prostě dneska mi tam jakýsi Pabl mi tam psal dneska na Facebooku, že co si, jsem se zastal toho Denise Nikitina, nebo jsem se přihlásil prostě k Denisu Nikitinovi, že jo, jako pro mě to absolutní hrdina 21. století a skvělý člověk. A všichni tady ti Putinovci, nebo jak to říct, jo, co jakoby jsou tak proti tomu západnímu liberálnímu systému, což je do značné míry velmi, velmi správně, jo, tak a ty se zastáváš Zelenskýho a těch zlatých hajzlů, nebo co to ta káza, jak to bylo. Říkám, co to je za logiku, jako co to je za myšlenkový pochod, jo? A zase černá, bílá, buď seš tam, nebo seš tam, říkám, co to je za říkám, kde jste na to přišel, jako, kde já jsem. Jste řekl podstatnou věc za mě úplně. Čili ještě poslední slovíčko, prostě tvoří se, to je nebezpečí, kterého musíme při tom krásném, co jste tady všechno řekl, je potřeba si být vědom těch nebezpečí a to nebezpečí je prostě vytváření těch nových sekt, jo, úplně stejný problém, jestli, jak byl napravo problém, tak teď je nalevo úplně stejný problém, jo, a na to bychom měli pamatovat, že toto nebezpečí tady je, měli bychom se vyvarovávat a základním způsobem, jak se vyvarovat, je být neustále ochoten a přehodnocovat své vlastní poznání a připustit si, že se i tak mohou mýlit. No to je to podstatné, co jste právě zmínil, jo? Že člověk musí být schopný sebereflexe, revidovat, vzdělávat se, doplňovat a třeba i měnit názory, což je naprosto správné. Jo? Takže žádná rigidita by tady neměla být na místě, ono to souvisí s tím jménem Amosem Komenským, ověřujte si ty věci, prostě jo, pátrejte, jo, a tak dále. Můžete nesouhlasit, můžete souhlasit, určitě je úplně zbytečné se kvůli tomu hádat do krve, válčit spolu, jakoby vlastně, ale bavme se o tom, ověřujme si věci, zjišťujme prostě. A to je to, co potřebujeme. Ne rozdělenou společnost, ale lidi, kteří jsou schopni se spolu bavit prostě. Já myslím, že nezbývá nic, než poděkovat za přízeň našim divákům. A možná vy ještě budete závěrečně chtít pozvat diváky na nějaká vaše média a podobně. No, nejenom pozvat na moje média, ale souvisí to vlastně trošku s otázkou, která byla vznesena v diskuzích v té první premiérové relaci, nebo k té první premiérové relaci. A ta se týkala obav, zda KVTV nebo někdy spoplatněno, protože ten první díl se velmi líbil, že to je prostě zajímavý formát, zajímavě personálně obsazený, čím samozřejmě děkujeme ještě jednou na tomto místě, a že by bylo hrozná škoda, aby jsme prostě hned při druhé, třetí relaci neskončili na Hero, nebo jak se to jmenuje, nebo to nějakým způsobem spoplatňovali. Tak, já bych tuto otázku bych chtěl využít k tomu,
Abychom naše publikum uklidnili, Roberte, protože to jsme vyřešili spolu prakticky hned, já jsem vám tam tehdy posílal, že jo, Ano. Říkám, koukněte, tady jsou nějaký komentáře, volně spoplatnění a v tom to byla teda shoda okamžitá, že prosím nás KVTV nikdy nebudeme utíkat na Hero, prostě my to nemáme zapotřebí. My jsme se rozhodli od začátku, ten koncept je postavený na tom, že ty informace a ta vysílání budou prostě zdarma, jo, takže žádný spoplatňování něčeho, žádný brány a Hero, jak se to jmenuje, ty platformy, neznám to. Na druhou stranu samozřejmě to všechno něco stojí. Jo? My jsme tady ve studiu, je tady nějaká produkce, je tady nějaká technika, jsme v pronajatých prostorech uprostřed Prahy, že jo? Jsou krásný levný nájmy tady, že jo? A tak dále, a tak dále. Já jsem se musel nějakým způsobem přijet, Robert se musel přijet, takže z něčeho si to financovat musí, ale je to naprosto dobrovolné. Je to naprosto dobrovolné a to tak, že si prostě buď koupíte můj časopis, tím zároveň nebo cokoliv vlastně z našeho e-shopu, jestli můžu poprosit režii, tak e-shop náš Směr, kde prodáváme jak Radixy, tak knihy, jestli to máte to potom, my si mají v popisku, tak to samozřejmě podpoří finančně, protože to financujeme prostě z naší kapsy, je to řeknu úplně na rovinu, ne? No, tak financujeme prostě nějakým způsobem, se to dělíme s Robertem, takže prostě financujeme to z naší kapsy, proto to nikdy to nebudeme spoplatňovat, ale jako to neprší, že jo, ty finance, všichni jako, nevím, jestli někomu prší finance, mě ne, ale prostě každý asi musíme pracovat nějakým způsobem, ať už jako zaměstnanci nebo podnikatele, no, takže zatím ještě peníze neprší, tak by bylo dobré, kdyby si třeba někdo něco koupil od nás v e-shopu a tím nás samozřejmě podpořil, případně tím, že s Robertem spolupracujeme na úrovni, jak ten pán říkal, že jsem takový blbec, jako že jsem na to naletěl, tak já jsem s ním velmi spokojen, mám to já, mají to všichni mý blízcí, ty zlaté účty, takže zřízení zlatého účtu, taky nás to nějakým způsobem podpoří, takže ale je to dobrovolné, jo, prostě když někdo bude 20 let, teď doufám, že nám to tak vydrží, třeba prostě zadarmo koukat na KVTV, tak já mu to nikdy nebudu vyčítat, Roberte, budete to někomu vyčítat? Určitě ne. Tak se prostě bude dívat zadarmo, a když se mu to bude líbit, řekne si, no tak zadarmo třeba já sám nemám nic, taky jsem zvyklý za věci platit, no tak si něco koupí, no a jako je to naprosto dobrovolné, svobodné, to znamená, pokud se to někomu líbí a rád to sleduje a chce, aby to fungovalo dál, tak budeme rádi, když si od nás něco koupí. To je celé. Takže děkujeme předem za jakoukoliv podporu v tomto směru. A když žádná nebude, tak s ním dokážeme žít, je to tak? Ale když bude, budeme rádi, protože žijeme v tom materiálním světě, to tady zaznělo a prostě ty peníze jsou potřeba na to, aby ty věci mohly fungovat, aby nám pak mohli lidi nadávat, že jsme uštapleři, když něco jako děláme ve svém volném čase a zadarmo, protože máme takovou jako potřebu sdělovat věci, kterým cítíme, jsou důležitý pro lidi, tak svaté právo nám je vynadat, to je úplně v pořádku. Jako v klidu, jako Roberte, vy dobře si vzpomínáte na naší relaci, když jsem u vás byl ve Firegoldu, že já jsem vás měl za podvodníka, jo, tak jako, a vy jste na to asi zvyklý, no. Já jsem na to zvyklý, to je takový kolorit tady a máme tady ještě nějaké reakce? Nějaké reakce. Halo, Daniel měl mal dotaz, ale já ho tam nikde nevidím. No, nevím. No, já se ho najdu sám, já jsem celkem... Já nevidím ho stejně, takže... Ještě, že to tam musím řídit, tyjo, tady toto četování. No. To ale nevadí, prostě tak... Je tady skutečně hodně těch věcí, špatně se v tom hledá, nicméně máme tady Radim Valný, děkuji teda, pane Vlášku, děkuji za pěkný pořad, přeji v novém roce všechno nejlepší, pozdravuji vás a držím palce, velmi dobré otevírat lidem oči, tak tady zase nás někdo aspoň chválí, to nás taky potěší. Děkujeme. Upřímně řečeno, takže děkujem. Důvod, proč křesťané uzavírají mírové dohody s ostatními jinak nábožensky orientovanými lidmi, vychází z učení samotného křesťanství, které učí mír mezi národy a evangelizaci své víry mezi lidmi. Poznámka. Pane Vlášek, upozorněte Pavla, aby vysvětlil generální ředitelství. No, generální ředitelství jsme vysvětlili, ale my se těm věcem budeme zabývat ještě v samostatných pořadech, kde půjdeme víc do hloubky. To jsme zmiňovali, ale myslím si, že tady zaznělo celkem jasně. Se obávám, nebo myslím si, že to jsme v té základní struktuře vysvětlili celkem, ale jestli to nestačí, můžeme příště, třeba nebo v nějakém dalším pořadu se na to více zaměřit. Dobrá relácia, Republikáni Slovensko nám píšou,
Hana Krusová, Daniel Liklid, nebuďte neklidnej. Režisér je tady neklidnej. Režisér tady už skáče. Jako, Režisér tady skáče. Klid. Měl Hana Krusová. Protože můžu se napít, prosím vás, od vás. Vy se celou dobu se napil a já už mám tak sucho, jo, že prostě to... Moment, že tady máme dotaz, vlastně Hana Krusová tady přepisuje dotaz toho Daniela Dudkoviče na vás, jakože poslední dobou čtu hodně dobových knih o Třetí říši a jiné vysvětlení než to školní. Zajímalo by mě, kdo z vlastních řad házel klacky pod nohy. To je velmi specifická otázka, ale kdo, jestli to tam myslíte, přečtěte to ještě jednou, prosím vás, pěkně, s těma klackama. Jestli jsem to správně pochopil, kdo tomu Německu, jako té Třetí říši házel ty klacky pod nohy. Ale to je asi... Hele, udělíme to jinak. Tohle fakt bude v těch Radixech teďka, který budou vycházet v tom roce, v tomto roce. A já můžu prozradit, on je to takový pracovní název. Nechytejme se toho ještě úplně jako fixní hodnotu, nebo jako fixní hodnoty, ale budou to v podstatě, začínáme, řekněme, takovou jako novou řadu těch Radixů. A na to jsem se těšil v podstatě od začátku, co jsme začali. Ono do toho furt něco skákalo, furt covidismus, očkování a nevím co všechno, ale tohle prostě bylo od začátku v tom takzvaném redakčním šuplíku a teď to rozjedeme v roce 2026 a bude to znovu takový pracovní název lži o druhé světové válce. Jo, takže to bude taková. Takže přátelé, jako zajímá tohle téma, Radix je tady. Tímto tady samozřejmě si ho potom objednejte a bude to tam mít rozebráno kvalitně určitě. No a protože musí skončit všechny krásné věci také někdy, tak i tento náš premiérový stream živý musí skončit. Přátelé, děkujeme za mě, za přízeň. Pavle, vám děkuju, že jste vážil cestu a šel nám tady prezentovat svůj pohled na tuhletu problematiku. A těším se na budoucí pořady a těším se, že diváci nám zachovají přízeň a že věci rozebereme víc. A třeba ještě kontroverzně a třeba půjdeme do polemiky a tak dále, aby to bylo zajímavé. Jak tomu nemám co dodat? To je tak perfektně odmoderovaný zas. Ne, já bych jenom možná dodal asi to tež, co vy, akorát trochu jinými slovy, takže opravdu srdečné díky za to, že jsme se tu takto hezky sešli tady naši diváci, že jsem mohl být s vámi v druhé premiéře, trošku jiného formátu, na témže základě KVTV, Kamaz Vlášek TV a jsem za toto partnerství a za tuto spolupráci velmi rád. Mimochodem, na závěr ještě prozradím, spousta lidí mi říkala, i těch, kteří vás moc nemusí, jako jo, jim fucpete to zlato, tak říkali, že jsme dobrý tandem. Jo? Já jako nechci nás chválit, jako ať si každý na to udělá názor svůj, ale já jenom, protože mám z toho radost a vkráčíme společně do toho nového roku, máme před sebou velké plány, nebudeme to teďka tady prozrazovat, ale prostě ty relace opravdu budou železně pravidelné, budou kontroverzní, budeme se snažit opravdu do hloubky, jak jsme tady slibovali a já jsem proto rád, když můžu už teď po té premiérové první, kterou jsme dělali před Vánoci, se tady podělit. Jo, opravdu to je nic jiného, než že se chci podělit. Samotného mě to překvapilo. Říkám u lidí, kteří Vášek, s tím Váškem a proč zrovna s ním a tak. Jo, že vás fakt jako nemusí někteří říkali, tyhle, vám to nějak jako sedí, jo, jste úplně prostě, každý je trochu jiný, nebo možná úplně jiný. Jo, každý má jiný přístup, jiný ton hlasu, jiný přístup k argumentaci a myslím si, že z toho, co mi řeklo okolí, a já si to myslím teda taky, jo, že nám to sedí a jsem za tuto spolupráci rád. Takže děkuji za to, děkuji divákům a nezbývá než říct ještě dvě věci. Pavel propaguje Radix, protože prostě se zabývá Radixem. Ano. Já propaguju za to, protože prostě je to můj biznes. Takže není na tom asi nic tak jako nepochopitelného. No a tam, kde ostatní končí, my začínáme. Ano. Já bych to uzavřel. Mějte příjemný večer, mějte pozitivní mysl a těšíme se na příště. Mějte se pěkně. A mějte vydařený rok 2026. Mějte to hezky. Určitě. Nasranou.